Přátelé revoluce, dnes je onen slavný den. Den, kdy se spojíme k velkému cíli. Den, kdy se naše oči obrátí v sloup, protože jsem si vylil čaj do bot. Každý, kdo nosí mapu, si nese na ramenou tíhu světa. Kdo ji nosí v podpaží, je nadnesen tíhou světa. Tíha světa 72 stupňů, 6 minut, 13 sekund, 344 milisekund. Mapy jsou strašně jednoduché. Na každém místě najdete pepř, teda keř. Nejlepší přírodou je pak Pražský hrad a Národní divadlo. Thank you.
Na mapě se pohybujeme pomocí souřadnic. Po 30 metrech zabočte vlevo. S využitím mapy můžeme dosáhnout svého cíle. Po 2 minutách budete v polovině vaší cesty. Mapa je pevná a zobrazuje pevnou pevninu. Mapa oceánu není ve skutečnosti mapou oceánu. Mapa zobrazuje mokrou vodu. Proč mapa není mokrá?